Ahoj, já jsem Zuzka, jak se jmenuješ? Já jsem Ben. Já jsem Benjamin Poppy. Jsem to chtěl zkusit, viděl jsem to tady bambuli a chtěl jsem to zkusit. Tak jsem prostě přišel. Jaký pořad by si chtěl točit, kdybys to vyhrál? To jsou možná nějaký recenze, ať už čehokoliv, a nebo nějaký entertainment. Rád zpívám, hraju na nástroje, hraju celkově, takže třeba, nevím, něco v tajtom smyslu. Viděla jsem tě, že hraješ na ukulele. Co to bylo? Hrál jsem písničku od Grace Wonderwall, I Don't Know My Name, a nevím, chtěl jsem ukázat, že to umím, tak jsem to zahrál. A mi zpívat? I don't know my name, I don't play by the rules of the game. A co ta holka? Myslím, že byla moc šikovná a talentovaná a užil jsem si s ní ten improv. Čau Zuzko, hele, mám oslavu narozenin a... Nemám čas. I don't play by the rules of the game. Co myslíš? Nemám čas. Překvapilo ti tam něco? Ani ne, nějak to proběhlo, jak jsem čekal. Jsem s tím fakt spokojený. Kdyby jsem šel ve stopách toho mýho oblíbeného youtubera, tak by jsem hrál videohry a snažil se být co nejzábavnější. Můžu si vzít jídlo, protože za chvilku vyhladovím. Ne, chobotnice, neumírej, neumírej, chobotnice. Ne, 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 chobotnice, ne, chobotnice, neumírej. Ne. Chobotnice umřela. To je smutný. To je druhý pes. Druhý pse. Tam je, dobrý. Vidí mě. Nedal jsem mu sednout, já už jsem se bál, že jsem jako nechal sedět, protože když ho dáte sednout, tak on prostě nepůjde dál za váma. Což je dobrý, já je nejspíš nechám prostě sedět u mýho domu, protože se o ně bojím, že jsou roztomilý a já nechci, aby se mi ztratil. Tohle je naše kytka, jdi dovnitř, nahraj vzkaz a ti holky a kluci můžou dát hlas. Čau, já jsem Ben a myslím si, že složím váš hlas, protože myslím, že budu hodně zábavný při natáčení všech těch videí na bambuli. A doufám, že si to myslíte taky a že mi to dáte. Hlasujte, lajkujte přímo na Facebooku nebo u videa na YouTube kanále Bambule TV.